Vítám vás v těchto překrásných prostorách terasy Galerie Mánes, kde dnes společně prožíváte mimořádnou událost. Rozhodli jste se po vzájemné shodě uzavřít manželství. Tyto slavnostní okamžiky nejsou jen krátkým šťastným zastavením, ale významným časovým předělem, kdy se vaše životní cesty spojují v jednu společnou. V tuto chvíli je zcela jistě vaším největším přáním, abyste spolu byli šťastní. Pokud se v životě budete řídit rčením, vše, co děláme pro druhé, obohacuje nás samé, nepochybně budete spokojeni nejen vy sami, ale zejména ti, na kterých vám záleží nejvíce. Dokázat dát najevo partnerovi lásku, být mu oporou v každé situaci a tolerovat jeho slabé stránky, to všechno se vám teď může zdát jako samozřejmost. Až čas prokáže, je-li váš vztah dostatečně pevný, aby všechny životní zkoušky bez viditelnějších šrámů překonal. Čím pevnější je totiž manželský svazek, tím lehčeji se překonávají i starosti. A vyskytnou-li se překážky, pak platí moudrá slova. Mnoho zmůže síla duše, mnoho víra, mnoho naděje, ale všechno zmůže láska. V životě jsou sice důležitými milníky významné události, ale jeho náplň tvoří většinou věci úplně všední. Proto věřím, že budete mít i nadále chuť radovat se z maličkostí a že dokážete společně brát život s nadhledem a radostí. Dnešní den se navždy zapíše nejen do vašich vzpomínek, ale také do mysli vašich rodičů a vašich nejbližších, kteří vás do této chvíle provázeli životem a tuto výjimečnou událost s vámi zcela určitě prožívají. Dovolte mi, abych na závěr ocitoval slova dvou klasiků. Vážím si lásky jako toho nejvyššího a jedinečného v člověku. Jediného pravého daru z nebes. Kdo ji má, je hezčí než ostatní, je mocnější než všichni a co chce, to se mu vždy podaří. A druhý byl stručnější a řekl, miluji život, protože mi dal tebe. Miluji tebe, protože jsi můj život. Vážení snoubenci, přeji vám do vašeho společného života hodně štěstí, radosti a hlavně síly stát za všech okolností vždycky. I can be there if you need me. Are you